Můžeme. No. Já nevím právě kam, kam to skočí. Nemůžeme tam moc líbat. Vojti, kde seš? Vojti! Já je nevidím, ale jsem dole. To moc si říkala tam nesl, protože já bych si chtěla. Tak co, žiješ? Žiju. No, co s tím otočením, mami? Co s tím otočením? To je dobrý relax. Něco s tím otočením. Ale, seš celá, jo? Jo. Ale to dolů, ten sešup dolů, tak byl blbé na žaludek. To říkal Martin taky. Jinak super. A ještě se na mě podívej, ať si tam mám. To je však filmová hvězda, hele. Ale pak není pro vás. Pojď, jdeme v autičku. Trošku uši zalehli. Mámko,